Steve Jobs, příběh muže, který změnil svět technologií, ale celý život bojoval s pocitem, že není dost dobrý. Steve Jobs se narodil 24. února 1955 v San Francisku. Ještě než se stihl nadechnout, jeho osud byl rozhodnut. Jeho biologičtí rodiče byli mladí studenti, kteří spolu nebyli manželé. Rozhodli se, že dítě dají k adopci ne proto, že by ho nenáviděli, ale proto, že věřili, že mu někdo jiný dokáže nabídnout lepší život. Trvali ale na jedné podmínce. Jejich syn musí vyrůstat v rodině s vysokoškolským vzděláním, jenže krátce po porodu si vybraný pár adopci rozmyslel. Steve tak skončil u Paula a Kláry Jobsových, obyčejných lidí bez titulů, ale s obrovským smyslem pro zodpovědnost. Biologická matka byla zklamaná a dlouho váhala, zda adopci definitivně schválí. Nakonec souhlasila až ve chvíli, kdy Jobsovi podepsali závazek, že Steveovi zaplatí vysokou školu. Tenhle slib se stal symbolem tlaku, který Steva provázel celý život. Už od narození se očekávalo, že bude někým výjimečným. Steve o své adopci věděl od dětství. Rodiče mu to nikdy netajili. Sám později říkal, že se nikdy necítil opuštěný, ale vybraný. Přesto se u něj velmi brzy objevil pocit, že musí neustále dokazovat vlastní hodnotu. Že láska a uznání nejsou samozřejmostí, ale něčím, co si musí zasloužit výkonem. Už jako malé dítě byl výrazně inteligentní, ale zároveň těžko zvladatelný. Ve škole se nudil, odmítal autority a pravidla. Pokud mu něco nedávalo smysl, odmítl to přijmout. Často se dostával do konfliktů s učiteli, nebyl typem dítěte, který by se snažilo zapadnout. Spíš testoval hranice své i cizí. Největší vliv na něj měl adoptivní otec Paul. Nebyl to intelektuál ani vizionář, byl to mechanik. Člověk, který věřil v poctivou práci, kvalitu. Učil Steva opravovat věci, rozumět materiálům a hlavně dělat práci správně i tehdy, když ji nikdo neuvidí. Říkal mu, že skutečná kvalita se pozná podle detailů, které zůstávají skryté. Tahle myšlenka se stala základem Jobsovy filozofie a později se promítala do každého produktu Apple. V dospívání Steve nehledal jen kariéru, hledal smysl, experimentoval s LSD, které později označil za jednu z nejdůležitějších zkušeností svého života. Zajímal se o zenový buddhismus, meditaci, jednoduchost. Odjel do Indie, kde hledal duchovní odpovědi. Tyhle zkušenosti z něj udělaly výjimku mezi technologickými nadšenci. Zatímco ostatní přemýšleli v číslech a výkonu, Steve přemýšlel v pocitech, emocích a významu. Po návratu do USA nastoupil na vysokou školu, ale dlouho tam nevydržel. Studium ho nenaplňovalo, přestože rodiče plnili slib, který kdysi dali. Ze školy odešel, ale dál navštěvoval kurzy, které ho zajímaly, například kaligrafii. Tehdy netušil, že právě tenhle zbytečný kurz později ovlivní typografii a design počítačů po celém světě. Zlom přišel ve chvíli, kdy se znovu zblížil se Stevem Wozniakem. Wozniak byl technický génius, tichý a skromný člověk, který miloval elektroniku. Dokázal postavit funkční počítač z minima součástek. Jobs byl jeho opak. Neměl hluboké technické znalosti, ale měl vizi. Viděl v počítačích budoucnost, která přesahovala hranice laboratoří a firem. Viděl v nich nástroj pro obyčejné lidi. Společně založili Apple v garáži Jobsových rodičů. Bez jistoty, bez kapitálu, jen s vírou, že svět je připravený na osobní počítače. Apple 1 a později Apple 2 se staly průlomem. Steve Jobs byl najednou mladý, bohatý a obdivovaný. A s úspěchem přišlo i ego. Steve byl extrémně náročný, tvrdý a často krutý. Rozděloval lidi na ty, kteří jsou skvělí, a ty, kteří jsou bezcenní. Dokázal zaměstnance během jedné porady ponížit, ale také jim dát pocit, že mění svět.
Měl schopnost přesvědčovat lidi, že nemožné je možné. Říkalo se tomu pole zkreslené reality. Dokázal tvrdit, že něco musí být hotové do nemožného termínu. A často se to skutečně stalo. Lidé pracovali do vyčerpání ne kvůli penězům, ale kvůli pocitu, že jsou součástí něčeho výjimečného. Macintosh měl být jeho mistrovským dílem. Počítač s grafickým rozhraním a myší, který změní způsob, jakým lidé pracují. Technologicky šlo o revoluci. Uvnitř Apple ale rostlo napětí. Jobsovo chování bylo čím dál více neúnosné. Konflikty s vedením sílily. Až v roce 1985 přišel šok. Steve Jobs byl vyhozen z firmy, kterou sám založil. Bylo mu 30 let, měl peníze, slávu i jméno, ale ztratil směr. Tenhle pád ho zlomil. Později přiznal, že tehdy poprvé v životě pocítil skutečné selhání. Založil firmu Next. Produkty byly technologicky pokročilé, ale drahé a nepraktické. Next nikdy nedosáhl velkého komerčního úspěchu, ale jeho technologie později použili jako základ pro moderní Mac OS a iOS. Současně Steve koupil malé animační studio Pixar. Zpočátku šlo spíš o vedlejší projekt, postupně se ale Pixar stal lídrem v oblasti počítačové animace. Toy Story změnilo filmový průmysl a Steva změnilo také. Naučil se spolupracovat, naslouchat a důvěřovat lidem kolem sebe. Poprvé v životě nebyl jediným středem pozornosti. Zatímco Steve osobnostně dozrával, Apple bez něj směřoval ke krachu. Produkty byly zmatené, firma ztrácela identitu a v roce 1997 se Jobs vrátil. Apple koupil Next a Steve Jobs se vrátil do firmy jako dočasný ředitel. Apple byl téměř v bankrotu. Jobs okamžitě zrušil desítky projektů, zjednodušil nabídku a vrátil firmě jasnou vizi. Následovala nejslavnější éra Apple. iMac, iPod, iTunes, iPhone. Steve Jobs neprodával jen produkty, prodával emoce, zážitek, pocity jednoduchosti. Změnil způsob, jakým lidé komunikují, poslouchají hudbu a používají technologie. Dotykový telefon se stal standardem. Design se stal hodnotou. V roce 2003 přišla diagnóza rakoviny slinivky. Jobs zpočátku odmítal klasickou léčbu a věřil v alternativní metody. Čas, který ztratil, už nikdy nedohnal. Nemoc se vracela. Přesto pracoval dál, i když fyzicky slábl, jeho mysl zůstávala ostrá. Přemýšlel o budoucnosti Apple i o svém odkazu. Steve Jobs zemřel 5. října 2011 ve věku 56 let. Svět na chvíli zpomalil, ne proto, že by byl dokonalý, ale proto, že změnil způsob, jakým svět funguje. Byl tvrdý, komplikovaný, plný rozporů, ale měl vizi a odvahu ji prosazovat bez kompromisu. Steve Jobs ukázal, že technologie nemusí být kladné, že design není vzhled, ale způsob myšlení. A že lidé, kteří jsou dost blázniví na to, aby věřili, že mohou změnit svět, ho někdy skutečně změní.